Ahoj, děti! Na straně označené B1, ve druhém cvičení jsou ještě další interaktivní cvičení, na která se nyní podíváme. Na obrázku jsou. Tak, a teď mi ukažte to písmeno, kterým začínají. Mm -mm. To je D dozadu, to by byly Drusle. To jsou Brusle, bříško. Jedeme dál. Zámek z. K jako káva. B bříško jako brýle. Š švestky. B Budík. Raketa. R. Tak a tady. Co je B? Banán. Tohle je D. To tam nedrží. B. Banán. Cena. Co? Boty B. Výborně, tak to už zvládáme. A ještě jedno interaktivní cvičení zde je. Nyní poslouchejte kolegu. Traktor. Toto slovo začíná kterým písmenem? Postolku nahoru, prosím. Traktor. T. Věneček. Věneček V. Basa. Basa, b. Bouda. Tak, a teďka. Ne, ne, to by byla Douda, to je d. B. Bouda. Brána. Brána, b. Hází. hází h. Zebra. Zebra z. batoh Batoch b. Bunda. Pozor, tohle je h. B bunda b. Raketa. Raketa. Výborně. Tak jsme si v obou interaktivních cvičeních pohráli s prvním písmenem slov.